Nazdar lidi, já vás tady vítám u nového videa. Teďka si názorně ukážeme, jestli funguje Buk na vlky nebo ne. Teďka mám nasazenou zelenou esenci. Beru kolem stovky na blok a 400 bez bloku. Teďka přijde na scénu Redka. A je tam vidět rapidní rozdíl. 300 na blok, 1500 bez bloku. Tak, tentokrát modrá esence. Kolem 200 na blok, 600 bez bloku. Takže buk je taky. Teď to zkusím přepnout na strom. A strom neví žádné známky bugu. Takže strom je bez bugu. Takže buk je jasný a u tohohle videa se s vámi rozloučím. Uvidíme se u dalšího videa. Čaute.